Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. Nadšeně vás vítám na začátku tohoto videa a dnes se společně podíváme na něco, o co jste si dlouho psali, a to je na to, jaký je rozdíl mezi some a any, kdy použít some a any, a taky pro vás mám kompletní seznam výjimek toho, kdy překvapivě se použije some a any úplně jinak, než vás to pravděpodobně ve škole učili. Připravený? Tak pojďme na to! Hned na úvod mám pro vás úplně takový základní pravidlo, který byste měli vědět a který platí tak v 90% případů. To je to, že some používáme v kladný větě ve významu nějaký a any potom používáme v záporu a v otázce. Máme si ukázku i věty, je to fakt jako, asi to znáte, ale pro jistotu. Třeba I have some great friends, tedy mám nějaký dobrý kámoše. Říkám, kladná věta, nějaký dobrý, some great friends. Zápor pak bude I don't have any good friends, tedy nemám žádný dobrý kamarády. A otázka bude do I have any good friends, tedy mám nějaký dobrý kamarády, ptám se sám sebe. No a mimochodem, proč možná, nebo rád bych zdůraznil takovou maličkost, že proč si to lidi často pletou, začátečníci, je, že v obou těchto případech, ať už mám otázku, anebo kladnou větu, tak to překládám jako nějaký. To znamená, říkám, hey, I have some good friends, mám nějaký dobrý kamarády? A potom otázka, mám nějaký dobrý kamarády? Zase nějaký, tak jenom pozor, na to nemůžeme automaticky nějaký přeložit jako some, ale záleží, jestli otázka nebo zápor. Tohle určitě znáte. Pátátel stačí mít, co o něj za to vzít. Nevím, jestli víte, ale předpokládám, že jo, že some i any ve všech těch významech, které jsme si teďka říkali, můžeme použít i bez toho podstatného jména. To znamená, že například já můžu říct, napsal hezkou kaskou větu, I didn't take any photos, but Sonia took some. Tedy já jsem žádný fotky neudělal, ale Sonia nějaký udělala nebo vyfotila něco. A můžu říct some photos, ale to photos se tam trošku zbytečně opakovat dvakrát. To stejný platí třeba pro any. Například Peter had some burgers, but I didn't eat any. A můžu říct any burgers, ale prostě jenom řeknu, hele, Peter snědl nějaký nebo měl nějaký burgery, ale já jsem žádný nejedl. A můžu znova říct burgery, ale není to potřeba. Takže tohle platí i bez toho podstatného jména, pokud je to jasný. Teď bych rád zmínil něco, v čem hodně lidí často chybuje. Já předpokládám, že vás se to netýká, ale pro jistotu. Some, nebo schválně, jak byste řekli, viděl jsem nějakýho psa. Nevážně, zkuste si to. No super. I saw some dog? Tohle by byla chyba. Musí to být I saw a dog. Si říkáte, no počkat, to je přece kladná věta, nějaký, tak o co jde, Broňo, o co go? Je důležitý zapamatovat si pravidlo, že some používám s množným číslem, například some dogs, some people, some cars, a nebo s nepočítatelnýma věcma, například I still have some money, pořád mám nějaký peníze, nebo they drank some water, vypili nějakou vodu, ale pokud je to jednotný číslo počítatelný, tak musím používat a. To znamená, viděl jsem tam nějakýho psa, I saw a dog there. Byl tam nějaký člověk, there was a man there. Tak pozor na to, tohle je častá chyba, je to taková maličkost, ale potřeba si v hlavě vlastně uvědomit, že some automaticky nerovná se nějaký některý, platí to pouze pro množné čísla a nepočítatelné věci. A teď přicházíme k takovým libůstkám. Some můžeme použít v otázkách. A to ve třech výjimkách, nebo tři věci, kde používáme some v otázkách. První je, pokud tím, že se ptám, zároveň něco navrhuju. Například řeknu, hey, do you want some beer? Chceš nějaký pivo? Nabízím to pivo, třeba návštěvě doma. A tím pádem tam potřebuji jít sám. Nebo třeba, what about some wine? Co takhle nějaký víno? Zase navrhuji návštěvě, sedíme doma, možná trošku vás nezábava. Navrhuji víno, to znamená, když něco ptám se, třeba would you like something to eat? Chceš něco k jídlu? Tak je potřeba použít sám. Některý rodinní mluvčí mi říkali, že kdyby tady člověk použil any, tak to zní jako, že to nechce dát, že to je nezdvořilé. To znamená, pokud něco nabízím, pamatujte si, používám sam. Druhá věc, kdy používáme sam, je pokud zároveň tím i něco žádá. Zase dáme si ukázku, bude to jasný. Třeba can I have some chips? Tady mohl bych dostat nějaký hranolky. V Americe by to bylo can I have some fries? V Británii can I have some chips? Jako žádám o ty hranolky, mi dali. Takže používám sam. Nebo třeba could you lend me some money, please? Můžeš mi prosím půjčit nějaký peníze? Zase žádám o ně, takže potřebuji použít sam, i když je to otázka. A třetí, pokud očekávám kladnou odpověď. To znamená, já se něco ptám, ale čekám, že odpověď bude ano. Mám potřeba nějaký důkaz. Například
Are there some bottles in your bag? Tady máš v batohu nějaký flašky? Například ptá se otec 15-letého syna, který právě odchází na školní výlet a slyší jasně, jak tam... Slyšíte vy? Snažil jsem se tady zacinkat, že tam něco cinká. Nebo jsem v jednom filmu viděl, že manžel přiběhl do ložnice, tam byla manželka s nějakým milencem, on schoval se do skříně, klasika, prostě vždycky stejná, že? A proč se neschová jinam? A on říká, is there somebody here? A říká somebody, jako je tady někdo, a tím, že říká sam, tak zdůrazňuje, že on ví, že jo. Zdůrazňujeme tu odpověď ano. Takže ještě jednou, sam může být v otázkách, pokud zároveň tím něco nabízím nebo navrhuju, pokud o něco žádám tou otázkou, anebo pokud očekávám, že odpověď je ano. Teď any můžeme použít v kladných větách. Super, že máme tolik výjimek, že to není nuda, že? A to případě, že chci zdůraznit, že neexistuje žádný limit. Prostě česky bychom řekli něco jako cokoliv, kohokoliv, kdokoliv, prostě když není žádný limit. Například any English teacher can help you with that. A tím řeknu any English teacher, tak říkám, hele, jakýkoliv učitel ti s tímhle pomůže angličtině. To je fakt jako něco snadného, nemusí řešit, kterýho si vybrat. Any teacher will help you with that. Každý. Nebo třeba take any food you want, tedy dej si jakýkoliv jídlo, který chceš, a tím zdůrazňuji, hele, fakt neupejpej se. Nebo možná znáte jednu píseň, nevím, kdo to zpívá, ale je to známá píseň, a tam jedu I will do anything for love. Tedy udělám cokoliv pro lásku. Nebo někdo řekne I will do anything for you. A tím říkám, hej, fakt jako není tady žádný limit. Takže I will do something for you, udělám pro tebe něco. OK, ale nějakým rámci možný mezí, OK, nebudu páchat zločiny a tak, ale I will do anything, tím zdůrazňuji, že there is no limit. No a myslím si, že poslední, co nám chybí popřít, je sam v záporných větách. Tedy sam můžeme použít v záporných větách. Je to velmi malá skupinka, ale můžeme to použít. A to v tom případě, že chci říct některé ne. Já mám například. Normální věta bude nejspíš třeba I didn't meet any teachers in the pub. Tedy v hospodě jsem nepotkal žádný učitele. Byl jsem v hospodě, třeba jsem se opil, naštěstí tam nebyl žádný můj kolega, co by to viděl. Ale taky můžu říct I didn't meet some teachers in the pub. A tím říkám, hele, některý učitel jsem v hospodě nepotkal. Některý jsem tam ale potkal. Například my máme s angličtinářem a občas jednou za čas jdeme do hospody, organizuju takové setkání. Hele, a některý jsem tam neviděl, některý jsem pozval a nepřišli. To znamená, že říkám, hele, neviděl jsem některý učitele, nebo některý, já nevím, třeba knížky, nemůžeš si tady číst. OK, můžeš číst některý, ale některý ne. Takže když chci říct některý ne, můžu použít sam v záporný větě. Je to skvělý, že vždycky je, hej, pravidlo, hej, výjimka. Ale v tomhle videu se pokusím vám říct všechny, takže už budete na všechno připraveni. Ještě mám dvě věci, které bych vám chtěl říct, které úplně nepřímo souvisí s any a sám, ale vlastně jo. A to první je v no, jako no, v záporných větách. Přišlo by mi nefér nezmínit, že pokud chci použít zápor, tak můžu buď použít any anebo no. Například tady můžu říct, pokud nemám žádný zvířata, můžu říct I don't have any animals, nemám žádný zvířata, anebo I have no animals. Jenom pozor, pokud budete používat no, tak je potřeba, aby v té větě už nebyl žádný zápor. Proto jsem řekl I have no animals. Teď obě dvě tyhle věty jsou stejně správní, obě jsou gramaticky dobře, ale já bych většinou navrhoval, abyste používali, já osobně používám any, protože takové nepsané pravidlo, možná i psané angličtině, říká, že zápor patří na první možné místo ve větě. To znamená, že většinou lidi, když řeknete I have, tak už čekají kladnou větu. A když řeknete I don't have, tak logicky čekají, že to je záporné. Občas to tady můžete použít, pokud to chcete zdůraznit. Hlavně mluvený jazyce ještě zdůrazně na to no. Třeba Jane pořád si pode mě chce půjčit peníze v hospodě, ale žádný peněžence nemám, tak řeknu Jane, really, I have no money on me. Tady hej, fakt u sebe nemám žádný peníze, sorry. Promiň, jo? Takže obě výrazy no můžu použít, nebo any v záporný větě, jenom pozor, to no už nemůže mít žádný další zápor v té větě. Poslední, co bych rád řekl, jsou složené tvary. Složené tvary jsou takové ty věci jako something, anything, nothing. Všechny pravidla, které jsme si řekli pro some, any, anebo no, platí i pro tyhle složené tvary. To znamená, typicky pokud tam, kde bych řekl some, tak můžu použít something, tedy něco, anything, což je něco, nic, nebo cokoliv, nothing, nic, nebo someone, somebody, someone a somebody jsou mimochodem stejný, anyone, anybody, nobody, no one, nebo somewhere, anywhere, nowhere, pořád stejný pravidla. A potom jsou takový dvě slova, které už nejdou s tím no. Tedy somehow, nějak, anyhow, jakkoliv, udělej to anyhow, zdůrazňuju, není tady žádný limit, sometime, občas někdy, anebo anytime, kdykoliv. To znamená, že i pro tyhle složené tvary platí ty stejné pravidla.
závěrečné shrnutí. To hlavní, co by bylo asi dobrý si z tohohle videa odníst, to už určitě víte, ale pro jistotu, je, že sám používám v kladný větě, pokud je to množní číslo, podstatné jméno množném čísle nebo podstatné jméno nepočitatelné, any používám v otázkách a v záporu. Všechny ty další, řekněme, že doplňující informace jsou fajn, pokud jste trošku víc pokročili, nebo to s angličtinou myslíte vážně, nebo jste nadšení studenti angličtiny. Případně si to klidně puste ještě jednou, udělejte si z toho poznámky, nebo koukněte na můj blog, kde bych to chtěl taky hezky sepsat, tam si to zase můžete jako vytisknout, nebo si to třeba obsat, ty věty, je to asi jednodušší, moje stránka je logicky brona.cz pro ně, ale bez háčku. Na závěr, to nejdůležitější. Jo, krom toho, že se omlouvám a probíhá rekonstrukce a není tady nic, proto je ta hrozná ozvěna, sorry za to. Ale to ještě důležitější je, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye. Jo, a jestli mi chcete udělat radost, tak se přihlašte k odběru, nebo mi dejte like, a nebo mi dejte námět na další video, protože tohle video byl námět od vás, tak já doufám, že se vám líbilo a budu nadšený, když mi zase řeknete, hele Broňo, ještě natoč tohle, nebo tamto, teď už vážně. Bye bye.